známí nám doporučili realitní kancelář Remax a vlastně touto cestou jsme se dostali k paní Haně Filip. A jak už říkala Hanička, tak ta spolupráce byla vynikající. Je to velice noblesní, krásná dáma. Jako, a opravdu to probíhalo velmi rychle prostě a k naprosté spokojenosti naší. Tak já musím říct, že to bylo šťastné rozhodnutí, protože jsem ani netušila, kolik různého obíhání a papíru a vyřizování to obnáší. A v tom jsem měli teda mimořádnou pomoc. To byla snad největší pomoc. A ještě navíc musím říci, že jsme v té době byli, Karel byl nemocný, takže i spousta věcí se dala vyřídit i vlastně jako přes plnou moc. A to nám taky pomohlo, protože to všechno paní Filip obstarala. No, bylo to úplně komfortní, vůbec jsme se nemuseli o ně starat. Takže jsme prodali nemovitost a vůbec o tom nevíme. Já musím říct, že i to jednání bylo tak, jak už tady říkal, noblesní, ale já bych to teď to slovo znova zopakovala, protože to se k tomu krásně hodí. A dokonce i ti, co tu nemovitost od nás kupovali, tak vlastně si paní Filip také nemohli vynachválit. Co musím říct, že nás překvapilo vlastně, jak to šlo všechno rychle, ráz na ráz, jako, tak to jsme vůbec nečekali, že se to takhle lehce a bez problému rychle prodá. Takže vlastně i tedy musím říci, že i dohodnutá cena, všechno prostě tak, jak jsme chtěli. Tak všechno klapalo. Takže jsme taková chodící reklama. Až budeme zase něco prodávat, třeba lístky do divadla, tak se obrátíme na paní Filip. Protože jsme si ověřili, jak jsi říkal před chvilkou, jak je důležité mít Filipa. Pro mě byla velká pomoc například, když se předával byt. Tak to je spoustu času a ještě takový ten čas, že se odškrtává, to je v pořádku a fotí se to a tak. A my jsme tam vůbec nemuseli být přítomni, tak to jsem brala také jako velkou službu pro nás. Co k tomu dodat? Jak důležité znova. Jak důležité je mít Filipa.